videa na kanále Maty. Dneska si zahrajeme hru Delta Force a na té hře si dáme challenge, že musíme vyhrát 3 hry po sobě, což je první challenge na tady tomhle kanále, takže uvidíme, protože ty hry jsou celkem dlouhé, jako ty bitvy, takže asi to dám buď na 2 nebo 3 části. Uvidím podle toho, jak dlouho bude trvat nějaká hra a tak. Takže si tady vyzvedáme nějaké balíčky, které nám tady přišly. Ready. Go. Jak se mi to seká. A už konečně. No, takže jdeme na to. Jdeme si dát první bitvu. A jak jsem říkal, dneska musíme v tomhle videu vyhrát 3 hry hned po sobě. Když tak napište do komentářů, co bych si měl příště dát za challenge. Já se budu pokoušet natáčet i na hry než jako Delta Force. Protože na kanálu mám jako napsané v popisku, že budu natáčet Roblox a tak. Takže se snažím. Zatím nejlepší výnos jako dám se her je právě Delta Force, takže jak mi to dneska seká ta hra. Nevím, co s tím. Když umřu, tak to nevadí, jenom prostě musíme vyhrát 3 hry po sobě. Já vám give up, protože se potřebuji kouknout na různé spawnovací místa. Já se spawnu asi na B1. No tak sice jsem se nespawnoval na B1, ale to nevadí, tam doběhnem. Vypil jsem baterku a tam máme první spawna na hlavní. Tak. Kde jsou? A není třeba někde nahoře? Koukám se. Dobrý, někde to není něco krásné. Budu tam tak z vrchu snajpit. Zvedně tam byla velikost, takže to absolutně nic nevidím. Kde jste? Tu jsou. Yes, na takovou dálku jsem nedokázal se střelit. Tak to se relativně celkem divím. Oni mají tank?
mě se střelilo? What the fuck? Viděli jste to? Teď jsem trošku nepochopil, to je jedno. Jaha, mě respektuje, ale to respektuje. Co? To jsem si myslel, že mají normální tank. Naštěstí tank nemají. Tak, dobrý. A už to nestřílí, no tak ještě to střílí, nevadí. Hodím jim tam takzvaně toto. Už jim to tam hoří. Doufám, že to někoho aspoň zabije. A vidím, že týmejti poslali taky na ně rakety. Nějaký dárek na ně taky poslali. Zatím moc ne? Ale hraju to zase jako po další době, takže se musím zase trošku rozhrát. Takže nevím, ale chci prostě tady v té hře mi jde jenom o to, abychom teď vyhráli ty tři hry po sobě. Potřebuji někdy získat náboje. Tady těch krábiček vždycky... Sakra. Ale... Tady náboje. Můžeme jít zpátky dobré. A obsadili jsme jim... co to je, co to je? To vidíš tam je. To je malé vůbec nevím. Jdeme tam, ještě vidíte. Dobrý. Podali jsme si ruce. Dobrý, to už mě, se už někdo postaral. Tady tu hru podle mě můžeme mít tady celkem vyhraný, protože to není tak těžké. Zdroj. Není nechtěl vyslat granáty nebo něco. Allied troops launching an assault on objective Charlie 2. Už zdroj. Nice. Další kill. Aj. Tak, díky. Zdroj. Tak skoč. Tak tam vyskoč nahoru. Ty vole. No tady vyskočím. Nějak se mi to seká, tahle hra. A už mi to začíná pomalu štvát, jak se mi to seká. No nechápu, že mi to střílet, nemůžu nic dělat. Nevím, co to je. Může se mi třeba začít dobíjet. Kapečka. No.
Aha, nevím. Nebo. Takže jdu na něj pistolkou, nic jiného mi nezbývá. Allied troops launching an assault on objective Charlie 2. Smoke screen incoming. Musí náboje. Náboje mám. Tak dělej střílej. Victory in sight. They can't hold much longer. Roger that. Artillery Co se barrage trošku incoming. musí stavět, Charlie trošku. 2 secure. Zase půjdu tady na tu naši pozici, do prčic. Jsem to přeskočil, já nevím. Aha, my máme C2, to je dobrý. To naše HPčka neubírá ty rakety, protože jsme to vyslali. Pravděpodobně nejsem, to jsem si taky nemyslel. Victory in sight. They can't hold much longer. Vypadá to, že tu hru máme vyhranou. No a video už má 11 minut, takže tady toto video potom budu muset dát asi na další part. Nic nevidím, kamera to mi teda hodně pomohl, protože absolutně nic nevidím. This is their last line of defense. Ty kokos, kolik krů teďka jsem měl. Oh no! One objective left. You're almost there. Já jsem give up We have taken objective Charlie 1. a zkusím spawnout nějaké auto, pokud bychom mohli. Capture the last sector. We're going to win this. Ani jsem to auto spawnout nemusel, bo to už spawn to bylo. Sice tady to je hodně blbé, protože na to potřebuje ještě druhého parťáka. We've got heavy losses. Push harder and capture the sector. Tady ten z té bitvy se jedná o to, že musíme obsadit všechny nahoře. Jak máte tam nahoře uprostřed, tak musíme všechny ty mít označené zelenou. Takže teď už nám chybí jenom ta C2. A jak ji dostaneme, tak máme vyhráno. Jakoby to mě moc nepomohlo. Smoke screen incoming. Protože já se nebudu muset jít pryč, protože z toho auta nemůžu střílet. Objective Charlie 1 is under attack. Jdu na C1, pomáhat malým chápem. 8% troop forward. Time to make our final save. Smoke screen incoming. Co se to saká? Dva na jednou, no dokonce 3. One objective left. You're almost there. Kolik jich tam ty vole už je? No oni nám berou C1 a my jim bereme C2, že? To tak bývá. This is their last line of defense. Tady mě asi pravděpodobně nikdo už nezachrání. Artillery barrage incoming. Ne. Tak to je velký špatný, ale takhle. Oni mají obsazenou C2 a obsazují i C1. Teďka mě chvíli možná neuslyšíte. Guys, go C1. This objective can make or break the battle. Take it down. Nevím, jestli jste mě slyšeli, ale měl jsem zapnutý Victory in sight.
No, my jsme prohráli. No, takže první hra se trošku nepodařila. Prohra, no. No, nevadí. Takže není to zase tak lehké, jak vypadá. Myslel jsem si, že máme vyhrané, ale nevím, jak to, že jsme to prohráli. Ale tak aspoň koukneme, kolik mám kilů. No, říkám, že nemám moc, 17 kilů, no. Já se nám nepodařilo. Já si tady teda povyzvedávám nějaké věci. OK, tak si nepotřebujeme. No, koukneme se na... Já bych dal toto. No, tak jdeme na druhou bitvu. Tak uvidíme, jestli tohle se nám teda už poštěstí a vyhráme. Třeba se mi to nemusí vůbec podařit. Vyhrát 3 hry po sobě. No konečně už to najelo, už jsem si myslel, že to budu muset vlídnout. Tady toto není normální hra, takže to se vám omlouvám. Budu muset lívnout. Protože tam samozřejmě platí jenom reálná hra, jakože pak jako červený tým proti zelenému. A tam to bylo jenom 4v4, jakoby, takže to by neplatilo.
Doufám, že tady tu hru už konečně vyhrajeme. Tak jdeme na to. Allied troops neutralizing objective Alpha. Já musím si lehnout. Zase jsem to nějak seká, nechápu to. Stay calm and be decisive. S, máme obsazenou Ačko. Smoke screen incoming. Strhej. Smoke screen incoming. Still free. Take it easy. Dělej. Allied troops engaging at objective Bravo 2. Smoke screen incoming. I need help! Time to get back to the box. Take a deep breath. I'll patch you up. Smoke screen incoming.
jsem nějak přestal trochu mluvit, bo jsem se soustředil na hru. Jsem tady, že nic nevidím. A dobrý, takže tak nic, takže mě nikdo nezachránil, to potřebujeme. Nevím, jestli ho chci spavnit, asi ne. Chci si ho šetřit. Ježišmarja, zase nemůžu spavnout. Tak halo, spavni se. No, konečně. Konečně mi to dopřáli, že se můžu konečně spavnout. Já, mě zabila ta bomba. Ale on mě hned zachrání, takže jsem v pohodě. To znamená nabiehaj. Musím skoro asi nic nevím.
Já jsem se na ně ani jeden netrefil. Tak to je trapný. Smoke screen incoming. Já jdu na B2, tady se na nikdo tak moc nechodí. Assault on objective Bravo 2. To prčit! Zdraj, tak ne. Aspoň jsme si podali ruce. Co to je? Já jsem se lekl. Týpek na město prostě. Dobrý, dělat město. Co kdybychom jim tady poslali třeba nějakou raketku? Nějaký dárek k Vánocům bychom jim tady mohli poslat klidně. Mikrofuse. Tady se schoví za kamerou. Smoke screen incoming. A já nechci smoke. No tak nemůžu, nemám penízky. Regroup and take it down. Ha! To už je teda. Tak kde vyleze? Jo, můžeme přijat. No tak taky můžeme. Tak pojďme. Tady je další. To se nevšim. A mě zabil tam ten. Ale myslím, že mě zabil ten, který jsem chtěl. I need a hand. Takže give up a jdu na B1, protože on teďka všichni půjdu na B1. Je mě to úplně na 100% jasný. No i když oni tady ani nemají možnost tak dojít. Our enemy turned this city to ashes. We will restore order. Řešení. Smoke screen incoming. Řešení. This is their last phase. Take the sector. C1, C2. Já mu nechápu, co máme s Wi-Fi nebo signálem, prostě se mě to poslední dobou strašně seklo. Takže ale to je tam hodně. No vidíte to, prostě já ani nevystřelím a oni mě zabijou, protože já nic nevidím. Jo, ha. Já jsem ještě žil. To byla druhá věc. Já jsem nedával pozor. Oni mě oživili, no a tak jsem nedával pozor. Allied troops neutralize objective Charlie 2. Ach jo. Však je kam ode mě 0 metrů, tak proč mě nezachrání? One objective left. You're almost there. Pozdě. No dobrý, to už mě asi nikdo nezachrání. Smoke screen incoming. No, dobrý.
Nic. Nevadí, stává se. Když ještě můžu, tak se spálím. They've nowhere else to run. Final push. Our strength is high. Break enemy line. Jakože to já tady je lepší. Já jsem nevěděl, že to se tady dá tak dostat. Jo, ona tam byla takhle v písku zadělaná, aha. Tak ale zabol. No dobrý, konečně. Kamo, ono je strašně těžké se prostě do nich trefit, jak se hýbou. No to je celkem těžké. Kamo, proč tam dáváte střely, kamo, když to střelí jen do té střechy? To je zbytečné. Allied troops engaging in objective Charlie 2. Já si ale nevím. Jak jsem tady běžel tím nabím, tak kolem mě probíhal někdo, kdo nabil nul. Ладно. This is their last line of defense. Ty vole, tak mi pojďte pomoct, ne, kamo. Já tady jsem na ně úplně sám. Kamo, já tady jsem na ně úplně sám, reálně. Úplně sám, ale help me? Kamo, já tady jsem na ně úplně sám. Já jsem tady obsadil úplně sám, kamo, tu. Ne, samozřejmě nevím, jak to bude. Jdeme na boj, do prdele. No tak to už si s námi moc zahrávat nebude. No kamo, tak oni mi nepomůžou, že? Kamo, co mám dělat? Co mám asi tak dělat? Když mě nejsi schopný pomoct, kamo. Kokoti, fakt já tam obsazuju, tam úplně sám tam obsazuju. C1, nikdo mi tam nepřijde pomoct, ale že fakt nikdo. Kamo, já tam zabijím úplně všechny, co tam vejdou a nikdo mi tam prostě nepřijde pomoct. Pak tam kamo na mě naběhne, vole, 7 lidí, kamo, a vole, diví se, že to nepřijde. No konečně vám někdo je se mnou. Takzvaně. No konečně, tady jsme. Jako fakt, ale jsem tady byl na všechny, co tady byli, tak jsem tady byl úplně sám.
2 killy, ok, nice. 70 minut to wypadło. Doufám, že tady nepůjdu ještě do jejich těch. Se tak zavadu začnu střílet. Kamo, jestli mají tank. Já jsem totiž slyšel vystřelit tank. Jestli mají tank. Victory in sight. They can't hold much longer. Smoke screen incoming. Nice. Kamo, já prostě nic nevidím, neslyším nic. Myslím, mě to ty vole štěká, jo. Sekačka na trávě. Victory, let's go. Let's go, let's go, let's go. Nice. No, já chci vidět, kolik mám kill. Teďka budu mít relativně celkem dost kill, podle mě. Tak 20, 30 možná. 44, no. Nejlepší z mojí party, let's go. 44 kill, kamo, to není špatné. Ale měl jsem tak ještě 3krát víc. Jedno. To jsem vám dával i na shorty.